Vážené dámy, vážení pánové, milé vědkyně, milí vědci, doufám, že nás vidíte. My děkujeme za pozvání a po úvodním videu, které doufám bylo vidět, jsme pro vás připravili takovou ukázku, co to je robotické operování. Jsme rádi, že jsme dostali pozvání na tuto noc vědců, které se týká i robotiky, a myslím, že robotické operování k tomu patří. Já si dovolím pustit první prezentaci. Než se načte, tak říct, že jsou tady se mnou mý kolegové. A jaký bude program? Na začátku jste viděli video, doufám, že aspoň část toho, kde bylo takový vlastně ochutnávka, co to je robotické operování. My představíme robotickou chirurgii na několika slidech, ukážeme vám krátká videa, které popisují robotické operování, a pak vám ukážeme sestříhané komentovaná videa o radikální prostatektomii, resekcích ledvin a operacích a takový, kam by se mohla robotická chirurgie posunout, a na závěr dotazy, diskuze, závěr. Bohužel jsme online, takže ne žádný raut. Takže dovolím si robotické operace v medicíně. Tady dovolíme si vás přivítat prvním slajdem, kde je vidět naše centrum, což je budova chirurgie, kde sídlí operační sály. A na těch operačních sálech je vidět tato fotografie, kde je vlastně panoramatický snímek robotického operačního sálu. Velmi stručně probíhá příprava. Zde je část, která drží operační ramena. Ukážu si jedno, tak to vypadá ten nástroj. A tady je operační konzole. Bude to ještě vidět dál, je to panoramatický snímek, to znamená, ten operační sál je v podstatě takto otevřený. Tady už probíhá příprava pacienta se zavedením portu, což jsou několik klipů. Dovolím si začít srovnáním robotické nebo vůbec operací, kdy v 19. století a v 20. století převažovaly otevřené operace. Dosáhlo se tomu neuvěřitelného pokroku. Nicméně tyto operace pro ně společný to, že musela být velká operační rána, kterou se ten operátor dostal k orgánu, který operoval, a podle toho, jak složitá operace to byla, nebo jak byla hluboko ten orgán, tak ta jizva byla veliká. Velkým přínosem pak bylo na konci 20. století pak laparoskopické operace, to je ten snímek druhý, které přinesly velké zlepšení a minimální invazivitu pro pacienta. Nicméně pohyb operačních nástrojů byl velmi omezený a proto tyto operace měly své limity. A to hlavní, čemu se chcem věnovat, tak to bylo s nástupem 21. století, je robotická operativa, kde přehled je naopak velmi dobrý a ty operační možnosti se tím zmnohonásobily. Dokonce tak, že se ty operace nazývají robotem asistované. Zde ještě jednou pro představení, co to znamená robotická operace. Musím říct na první, že není to vlastně robot takový, jak ho popsal Karel Čapek. Ten stroj se sám nepohne ani o milimetr, bohužel ani operatérovi neporadí, ani kousek, všechno to musí ten operatér udělat sám. Nicméně operuje mimo tělo pacienta, nedrží operační nástroj, sedí u takzvané konzole, do které se dívá, vidí tam trojrozměrný obraz a operaci provádí tady těmito rukama, kde má prsty navlečeny na takový joystick, který v podstatě ovládá ty robotické nástroje, a to, co on pohne tady s rukou, to ten přístroj přenese do těla pacienta a to operuje. Všechno bude vidět na dalších videích, takže operační systém Da Vinci, který je v podstatě jediný na celé země kouli globálně, kterým se operuje v dnešní době, tak se skládá z konzole operační věže, která převádí pohyby operatéra na tato ramena, kde jsou v jednom je kamera a další jsou tři operační nástroje, které pak provádějí tu vlastní operaci. To je vlastně princip robotického operování. Dovolím si jenom krátký historický přehled, kdy první robotická operace u pacienta proběhla v roce 2000 a je zajímavé, ačkoliv jde o americkou technologii, tak byla provedena v Evropě. V Česku
České republice to bylo v roce 2005 a byly to Pražské centra na Homolce a krátce potom UVN Praha. A v roce od roku 2005 až do roku 2000 probíhá bouřlivý vývoj. A to jak celosvětově, tak v České republice. Velmi stručně, v České republice je v současné době fungující 10 robotických center a připravují se nová. Samozřejmě po celém světě jsou až tisíce těchto center. Tady si dovolím jednu takovou ukázku, takový připomenutí, že naším cílem je dobrá operace. Pokud třeba například operaci robotickou přirovnáme k cestě z České republiky do Chorvatska, tak můžeme to postaru, samozřejmě tam dojedeme, vezmeme si starou škodovku, to znamená, budeme to dělat postaru, anebo tím cílem si zvolíme moderní technologii, moderní škodu Octavia. Nechci předjímat, myslím si, že většina z vás by si zvolila škodu Octavii, to znamená moderní technologii. Takže, jaký jsou hlavní důvody pro robotické operace? Je to vysoká onkologická účinnost. Proč onkologická? Protože drtivá většina robotických operací jsou onkologické, případně složité operace, třeba kardiochirurgické, to znamená vysoká funkční nebo onkologická účinnost. A co hlavně, velmi nízká operační zátěž pro pacienta, mnohem nižší než u otevřené operace a je mnohem méně nežádoucí účinku. A proč je teda mý? Je to, protože je precizní preparace, zde je namalovaný tzv. Endovrys nebo fotografie, že operační nástroj se pohybuje stejně jako lidská ruka, to znamená v tom místě, kde operujete, v podstatě jako byste operovali rukama a nemusíte pacienta rozříznout břicho, hrudník nebo tam, kde operujete a ty pohyby jsou stejné nebo dokonce se říká i lepší, než má operatérová ruka. Jaké jsou nejčastější operace? Jsou to radikální prostatektomie, resekce ledvin, nový, který se začíná stále více prosazovat, je operace pro zhoubný nádor močového měchýře, kde je celé odstranění močového měchýře a vytvoření nového. Kromě urologů, který operují daleko nejčastěji, zejména v České republice, tak to jsou chirurgické operace, jsou to operace pro karcinom rekta, jsou gynekologické operace, ORL operace cévní a kardiochirurgické a mnoho dalších, protože robotická chirurgie zaznamenává poměrně bouřlivý rozvoj. Jednu důležitou věc si můžeme říct, a která může být společná nejenom pro medicínu, ale i vůbec, že se vyplatí investovat do moderních technologií a v podstatě do modernizace. A to tak, že robotické operace se ukázaly, jsou velmi vhodné i v této současné době, což je velmi aktuální v době covidových restrikcí, kdy se říká, že nejužším hrdlem zdravotní péče jsou jednotky intenzivní péče a pacienti, kteří podstoupí většinu robotických operací, nepotřebují tak intenzivní péče, dokonce můžou jenom dospávat si jednotku a vrátit se na standardní oddělení. To znamená, tyto robotické operace umožní nepřerušit onkologický program a zde jenom uzavřít, že investice do moderních technologií se vyplatí nejenom v průmyslu, v bankovnictví, ve státní správě, ale samozřejmě i ve zdravotnictví a v chirurgii o to více. Zde jenom krátká ukázka a informace, že v našem centru jsme začali robotické operace na přelomu roku 2015-16. Zde několik fotek přípravy první operace. Není ten začátek tak úplně jednoduchý, musíte zvládnout technologii na nečisto a než můžete operovat u pacienta, musíte mít mezinárodní certifikát pro výst operaci takzvané na sucho, na mokro a pak teprve do opravdy. A dovolím si toto zahájení shrnout tady fotografii naší robotické koordinátorky, že robotem asistované operace přináší skutečně velké zlepšení a mají velký potenciál dalšího rozvoje. To znamená, operace už nejsou takové, jako byly dřív, kdy utahaný operatér odchází, nicméně jsou to operace, kdy naopak je plný síly pokračovat dál. Je to náročná samozřejmě operační metoda, nelehký začátek, nicméně bohatě se vyplatí začít. Má velké výhody, které dá sklnout. 3D obraz, endovrys, to znamená výborná manipulovatelnost a většinou stačí jenom jeden nebo dva operatéři. A celosvětový trend, včetně České republiky, nám dává za pravdu. A nyní bychom si dovolili pustit několik videí, které ukazují, které si myslím, že je více instruktivní, než toto povídání. Takže my jsme tady připravili, takže to zkusíme pustit a nazdílet. Takže nám držte prosím palce.
protože to za nás nedělá robot, ale děláme to sami, takže přijde několik videí teďka. Ano, tak to vypadá, když už sedí operátor. To je, přiznám se, natočeno včera při robotické operaci, kdy tady kolega pan primář Koušina operoval. Je zde vidět, tady, jak těma rukama ovládá. To znamená, tady sleduje operační pole z pacienta a tady jemně preparuje. Tady jde tady, to, co tady dělá těma rukama a těma joystickama, jak se hýbe, tak to samý dělají nástroje v břiše. To znamená, že musí to dělat opatrně. Hnedka ukážem další. A takhle to vypadá zvenku, to jsou ty robotická ramena, ty se takto hýbají. Tak to vypadá u jemné preparace. Ty se ty ramena hýbají mimo, kromě operatéra, který sedí u konzoly, je vždycky asistenta perioperační sestra, aby mu pomáhali, případně podali nástroj psání, anestézie. Takže takto se hýbají operační ramena, když je jemná preparace a během vteřiny ukážeme, jak to vypadá, když se operátor rozohní a rozhodne se operovat více, tak to vypadá až takhle. Takže i ten asistent musí být na pozoru, protože ty ramena se mohou až takto hýbat. Co je důležité vědět, že jediný bod, který se vůbec nehýbe, je ten port, to je ten vstup do břicha, kde se vůbec nehýbe. To znamená, tady až půlmetrový rozsah pohybu, ale v břišní stěně se nepohne, tím je zaručeno, že nedojde žádné traumatizaci pacientova těla. A teď vám ukážem, tyto velké pohyby jsou mimo pacienta a uvnitř je v podstatě několik centimetrů až několik milimetrů. To je záběr z operace. Tohle je konkrétně odstranění lymfatické tkáně z pánve. Tohle je obturatorní nerv, který je silný jako silnější niť, to znamená veliké zvětšení a takto je se jemně preparace. To je jenom když ukázka, tak jak vypadá, když vezmete, jak se hýbaly ty ramena zvenku a co jenom je vevnitř. Tady vidíte speciální robotický postup hlazení, jak někdo říká, že úplného vyhlazení a ty tkáně. A tady máme závěr, protože všechny operace se dělají v narkóze, to znamená, tady děkujeme anesteziologům, kteří nám pomáhají, zatím nemají anesteziologického robota. A tak, a teďka to hlavní, co jsme vám chtěli ukázat, to je první operace, nejčastější operace, která se provádí, je radikální prostatektomie, to znamená odstranění prostaty, neboli předstojné žlázy. Každá operace začíná zavedením ramen. Tady to, co jsme viděli předtím, bylo uvolnění srůstu, protože většina naší populace má srůsty, protože dietní strava není tak dobrá, to bylo u esovité kličky. Tady si vytváříme prostor, musíme se přiznat, ty operace jsou lehce zrychlené, je to asi 1,2 až 1,5 a tohle už je vlastní operace prostaty. Jenom pro vaši informaci, tento nástroj je veliký asi 5-6 mm, a je to takto enormní zvětšení. Tady tyto obrázky jsou. Tohle už je prostata a tady se vlastně preparuje, abyste šli těsně u prostaty. To znamená 1-2 mm od prostaty. Tady už je vypreparovaná z obou stran a prostatu musíme odstřihnout od močového měchýře. Tady je střih a už stříháme od močového měchýře. Pro ty, co znají aspoň trochu anatomii nebo medicínu, tady je katetr, který v podstatě jde z močové trubice do močového měchýře. Zde jsou semenné váčky a dukty, což jsou orgány uložené pod prostatou. Ty málo kdy jsou vidět takhle pěkně než u robotické operace. A zde prostatu před úplným odstraněním musíme zaklipovat, protože k ní vedou důležité cévy, aby nám nekrvácely. A tady je ta operace specifická v tom, že se nemá moc používat koagulace. Poslední částí při odstranění prostaty je odstřihnutí takzvaného apexu, to znamená konce prostaty od močové trubice. Tady jsou velmi valixy, to znamená žilní pleteně, které díky tahu a robotickému operování v podstatě nekrvácí. A tady už je vidět močová trubice z druhou částí katetru. Aby to nekrvácelo, tkáň se opíchne. Tady je další velká výhoda robotického operování, že vidíte s tou jehlou tu manipulaci jako lidská ruka, nebo dokonce ještě lepší. Zde si připravujeme steh na budoucí anastomózu. Když odstraníme prostatu, vznikne díra v močovém měchýři a díra v močové trubici. Takhle dostřihneme prostatu a odstraníme ji pryč a máme díravou
močovou trubici a děravý močový měchýř, který musíme k sobě našít. Takže se to provádí anastomóza pokračujícím stehem. Když si přijmete na ten steh, tak ten má takový očko a takový osnatý, to znamená, on sám drží a dělá se to tak, že několik stehů nasadíte a pak se postupně ty tkáně dotahují. Je to nepatrně zrychleno, nicméně vidět tu manipulovatelnost v podstatě, jak dovedete hýbat zápěstím, nebo dokonce i ještě více, tak to vám umožní tento robotický nástroj. Na konci operace uklízíme prostatu do endobagu. Tady ta operace byla ještě, kdy endobagy jsme neměli nebo nebyli, to znamená, je to takový igelitový sáček, ne nepodobný jako od svačiny, ale samozřejmě není je to připravený na odstranění tohoto nástroje a na konci zavádíme drén. Takže to byl takový přehled, jak vypadá robotická operace prostaty. A si dovolím ještě jeden krátké video, že můžeme operovat nejenom prostatu, ale můžeme tu operaci spojit i s operací tříselné kýly, která může být známější, tak proto jsme si to dovolili sem ukázat. Ta operace se provádí z jiného přístupu, že se musí vytvořit vlastně v tukové tkání. To je ten začátek, který ukazuje, jak je to nepřehledné. Zavádí se ty jednotlivé porty, nicméně my najdeme cestu. A ta cesta se nám teďka ukazuje do malé pánve, k prostatě a k tříselné kýle. Takže ty, co znají, co to je tříselná kýla, což je takový váček, který se vyklenuje v třísle, tak teď to uvidíme, jak to vypadá vevnitř. Tady je vlastně tuková tkáň, která je před peritonální dutinou, která se vyklenuje ven z pacientova křísla, takže my ji takhle postupně zavedeme zpátky. Tady je vidět symfýza a pohled do pánve. Protože mluvíme rychle, tak máme čas si to tu operaci ukázat. Takže takto stáhneme celou tkáň, která se pacientovi vyklenuje. A tady už je prostě vypadá tříselný kanál ze vnitř. Tak říkáme, že pána známe zevnitř, tak to vypadá. Tady je že pacient nemusel postupovat do operace na jednou, je část problému společně. Tak máme tady zprávu, že to nebylo úplně nahlas, tak snad je to lepší. Zase od klipování prostaty, aby to mohli bezpečně odstranit tímto orgán. Takhle je vidět celý obraz ve velkém zvětšení, jak říkám. Klip má několik milimetrů, ale tady ten prostor je velmi malý. A to znalce a povedli ocení, že to
pahy. A na stůl s měchýřem, který musíme vlastně kontinuitu nebo sešít zpátky močovou trubici s měchýřem. Pomalu blížíme k chvíli. Tady možná zvolíme na pravdu, ale zástupní je, že lepší. Stáně dobře živené, pokud krvácení velké, tak se těch příliš nezaopírá a tu operaci dokončí. Protože když tu operaci bude vidět, tak ta většina krvácení přestane a které ne, tak bude to podstat. A nás to možná asi největší výhoda při rekonstrukci části operace, kdy už je to stáně k tobě právě dělat robotické krvácení. Se týká vstupu prostaty, zastavíme tuto operaci a my se vyměníme a předám slovo panu primáři Košínovi, aby nám sdělil něco o operací ledvin. Dobrý večer, vážení diváci. Já vás vítám u toho čapkovského večera. A jak říkal pan předosta, využití robotických systémů, tak další takové operace, které se dají použít na operování s robotickým systémem Da Vinci, jsou resekce ledvin. Já bych vám ukázal zrovna jako kazuistické video resekce a k tomu trochu popovídal o nádorech ledvin. V podstatě ty resekce se provádějí víceméně pro rakovinu. Já to ještě jednou vrátím a stopnu pro rakovinu ledvin. Co se týče rakoviny, tady vidíte obrázek. Tohle to je tumorovní ložisko ledviny, je tam i kamínek. Takže co se týče nádoru ledvin, tak Česká republika bohužel donedávna ještě měla první místo na světě, co se týče výskytu tohoto nádoru na 100 000 obyvatel. V poslední době nás předběhlo Bělorusko, Lotyšsko a Litva, nicméně pořád jsme vepředu. Tady vidíte už postup té preparaci, tady máme ledvinu, připravujeme si ledvinné cévy, arterii a žílu, protože ledvina je v podstatě taková mořská houba, která je nasáklá krví, tak ta resekce, to znamená odstranění nádoru i z částí ledviny, je třeba dělat na uzavřeném systému, čili potom, když přistupujeme k odstraňování, tak i klampujeme nebo uzavíráme tu ledvinou arterii nebo ledvinou tepnu, aby nám tam ta krev nestříkala. Vidíte, tahle ta kulička, to je ten nádor ledviny, označíme si, kde bychom asi resekovali. Samozřejmě my jsme vybavení nadstandardně, máme dvě ledviny, přičemž k životu by nám stačila jenom jedna. Nicméně je dokázáno na studiích, že jakékoliv šetření té ledviné tkáně je prospěšné k dalšímu životu. Takže co se dříve operovalo tím, že se odstranila celá ledvina s tím nádorem, tak v současné době se snažíme, pokud je to jenom trochu možné,
zachovat aspoň část toho funkční tkáně ledviné a odstranit v podstatě jenom ten nádor z části zdravé tkáně kolem, aby nám tam nezůstaly nějaké nádorové buňky. Tady už vidíme provádění té resekce, samozřejmě ještě nějaká zbylá krev v té houbě, v té ledvině. Výhoda samozřejmě tady u té robotické operativy je, jak už bylo řečeno, toho zápěstí. Dokážeme s tím nástrojem na konci v podstatě manipulovat, jako kdybychom tam měli svoje ruce. Samozřejmě nemáme úplně taktilní věm, nicméně můžeme to kontrolovat zrakem a pokud už nějaké zkušenosti jsou, tak i částečně tím odporem, jaký máme v rámci toho ramene. Já rád připodobňuji robotickou operativu v rozdílu proti laparoskopii, jako kdybyste šli hrát stolní tenis nebo ping-pong raketama nebo ping-pongovou pálkou. Ta laparoskopie tohle samozřejmě taky dokáže, ale provádíte to půlmetrovými tyčkami, jak už říkal pan přednosta Brďák, uzlit hůlkami v čínské restauraci, tak ta robotika tady to usnadňuje podstatně lépe manipulovat a preparovat. Samozřejmě i ten obraz je daleko, daleko lepší. Dokončení té resekce u tohoto pacienta. Tam byla ještě koincidence navíc, nebo zároveň dvě diagnózy, jednak tumor té ledviny a jednak uvnitř ledviny byl i kamínek. Takže když jsme také odstranili ten tumor, tak jsme ještě otevřeli dutý systém ledviny a z té ledviny jsme vyndali kamínek, který se dal pryč. Takhle vidíte potom v podstatě ten kráter v té ledvině, který teď tolik nekrvácí, protože je zavřená ta přívodná artérie. Nicméně částečně krvácení tam žilní je. A my tento kráter musíme ošetřit tak, aby tam žádné krvácení nebylo. Ty cévy jsou poměrně průtočné. Průtok ledvinou je 1,5 litru za minutu. To je velice prokrvený orgán, kde se vymění hodně krve. Teď to vypadá, že tam samozřejmě nějaká krev je, ale na výsledku je to v podstatě velký panák nebo dva velký panáky. Takže teď je to první vrstva odklampování a došití. Eventuálně si tam použijeme i nějakou výstelkou, která usnadní prážení krve a v podstatě zástavu krvácení. A během chvilinky uvidíme uzavření ještě té výstelky dutiny příšní a odcházíme, jako by se v podstatě v tom příši nic neprovádělo. Zatím jsme si víceméně povídali o výhodách robotické operativy proti otevřené nebo proti laparoskopické. Tady v tom dalším videu, který přijde za chvilku, tam bude ještě ukázka toho, kdy ta robotická operativa má ještě výraznější výhody, kdy v podstatě tady vidíte už definitivní uzavření. A toto je další ukázka, další video, kde je obrovský tumor, který bychom neresekovali ani otevřenou cestou. Je to už k 10 cm. A roboticky, protože ta manipulace a preparace je daleko lepší, tak jsme se pokusili o resekci, dařilo se to a tento systém v podstatě umožňuje dělat i takovéto výkony. Takže tady je to trochu zrychlené a je to jinak stejný postup, zase ozřejmění ledviných cév, tepny a žíly, se nám to tam ještě větvilo, takže nejdříve příprava, ty cévy si zavěsíme na určitý závěs, kdyby byl nějaký problém a potřebovali bychom se rychle k ním dostat.
Takže to je taková výpomoc, abychom potom mohli lépe zaklampovat, čili dát na ně cévní svorku, aby tam nepřitýkala krev do té tkáně, do té oblasti, kde budeme operovat. Tady opět to označení linie, kudy povedeme řez. Možná trošku větší krvácení a zaklampování, protože ten nádor byl velký, tak tady se klampovala jak tepna, tak i žíla. A v podstatě resekce, to půlka ledviny, která se odstraňovala. Já teď možná vám malinko skočím v té resekci. Je to veliký, veliký kráter. Teď můžeme skočit. Zase toto video je jako zrychlený, takhle bychom rádi rychle operovali, ale ještě to tak nejde úplně. Vidíme i otevřený dutý systém, to znamená, že je otevřený systém, kde už je definitivní moč, která se vytvoří tou ledvinou tkání, takže i to se musí zavřít, aby ta moč nevytýkala do dutiny břišní. A, takže v podstatě půlka ledviny je odstraněná. Vidíte, že hned na kraji toho řezu je přívodná tepna. A, tam už jsou v podstatě rozdíly v milimetrech. Nicméně robotický systém, který umožňuje opravdu jemnou preparaci, ten obraz si můžeme eventuálně i zvětšit. Můžeme si kameru dát tak daleko, jak potřebujeme. Tak dokáže nebo nám umožní provést i takovou preparaci, kde se jedná v podstatě opravdu o milimetry. Takže opět sešití spodiny, samozřejmě ty krátery potom šijem v několika vrstvách. Já to zase zkusím posunout, kde už se odstraňuje. Odstraňuje cévní svorka, aby mohlo dojít k prokrvení a pokud by nám to někde ještě významně krvácelo nějaká větší céva, tak provést další opěch. No to už je poslední vrstva, kdy uzavíráme ledvinou tkáň, v podstatě tu kůru ledviny. Tady krásně vidíte přívodní tepnu, přívodní žílu, nebo respektive ledvinou, tepnu ledvinou žílu. Tohle jsou gatýrka. Se blížíme ke konci. Protože, jak jsem říkal na začátku, ledvina je v podstatě taková nasáklá houba, tak i to šití není jednoduché. Není to podobné, jako když sešijete kůži, kde můžete zabrat. Je to, jak když sešíváte vařený knedlík, tak když se krájí, tak ta nit krásně projede. Takže i to dotahování musí být jemný a proto se tam dávají ty klipy, jako i podložky na dotažení. A tady vidíte definitivní po té operaci. Takže to byla taková ukázka robotické operativy, využití robotického systému u operativy, u chirurgie ledvin. A teď bych předal asi další slovo kolegovi panu Balíkovi, který vám něco poví o využití u velice náročných operačních výkonů. Naschledanou. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem si připravil něco málo slov k roboticky asistované radikální cystektomii, což je výkon, při kterém odstraníme celý močový měchýř a nějakým způsobem musíme odvádět moč z ledvin, tak aby se pacient dokázal sám o sebe postarat. Nebojte, ten můj příspěvek nebude tak krvavý, ušetří vás další krve, ale doufám, že nebude o moc méně zábavný jako ty předchozí. Čili
Protože bohužel robotická radikální cystektomie v České republice ještě nemá úhradu od pojišťovny, využili jsme aspoň z počátku rozvojového projektu fakultní nemocnice, která nám vyšla vstříc a umožnila nám tyto výkony vůbec zahájit. Abychom věděli, o čem se vůbec bavíme, proč tu cystektomii děláme. Téměř výhradně pro zhoubný nádor močového měchýře určitý typ, takzvaně invazivní urotelián karcinom, nebo ten povrchový, který nejde odstranit přes močovou trubici, drtivá většina nádorů je možno, drtivou většinu nádorů je možno odstranit přes močovou trubici, ale ty invazivní už mají velké riziko v tom, že začnou tvořit metastázy a pak, jak uvidíte dále, je ta léčba velice svízelná. Cílem té cystektomie je chirurgická nebo onkologická kontrola toho onemocnění a kontrola i projevů. Nádor v močovém měchýři se projevuje bolestmi, častým nucením na močení a krvácením a ta kvalita života je velmi, velmi špatná. A realita toho onemocnění je velmi závažná. Když se cystektomie neprovede správné indikace, tak víc než polovina pacientů zemře s tou velmi špatnou kvalitou života do 2 let. U měchýř šetřících postupů v současné době, to znamená, že se snažíme vyřezat, co to jde přes močovou trubici a následně třeba ten močový měchýř ozařujeme nebo podáváme chemoterapii, je 5leté přežití pouze 30%. A je to přežívání spojené zase s horšími funkčními výsledky. U cystektomie je 5leté přežití 50%. Když je postižení lymfatických uzlin, tak pouze 16, je to velmi agresivní onemocnění. Je velmi tenká linie mezi onemocněním, které je dobře léčitelné a které už ne. I tak ta operace je obrovská zátěž pro organismus. Riziko závažných komplikací je 25% a dokonce riziko úmrtí do 90. dne po výkonu je 3 až 6%. Co je radikální cystektomie? Je to vlastně odstranění celého močového měchýře a některých přilehlých orgánů u muže se odstraňuje prostata a semenné váčky, u ženy se odstraňují vaječníky, vejcovody, děloha a přední stěna poševní. Některá pracoviště současně provádějí i appendektomy, protože operace pro zánět appendixu v takhle těžce operovaném terénu je vždycky extrémně komplikovaná. No a potom po té destrukci je potřeba, jak jsem řekl, nějakým způsobem odvádět mu z ledvin, tak aby ten pacient se mohl sám o sebe postarat. Jedna z variant, která se nabízí, byla, že bychom napojili močovody rovnou na kůži, ale problém s močovody je ten, že většina pacientů má 2 ledviny, to znamená 2 výstupy, které jsou velmi tenké, v průměru 5 mm, které mají tendenci se jizvit. Je to přímý vstup ze zemního prostředí do ledviny, takže obrovská tendence k nějakým infektům. A dost často ty močovody nejsou dostatečně dlouhé, aby mohly být vyústěny tak, aby se pacient o ně postaral sám. Trochu lepší a častější možností, jak odvádět tu moč, je tzv. Bricklova derivace nebo konduit ureteroileostomie, kdy využíváme to přemostění asi 10-15 cm, že si použijeme střední kličku s celním zásobením, obnovíme kontinuitu střeva tak, aby mohla ten střední obsah odcházet tak, jak má. A tu střední kličku využijeme k odvodu moče tak, aby se pacient o sebe postaral. Problém je, že přerušujeme to střevo a střevo, když je přerušené, tak to nemá rádo a z toho pramení velké komplikace. Většinou, když je pacient indikovaný k radikální cystektomii a řekne mu ty možnosti, tak většinou v té první fázi volí, udělejte to tak, jak to bylo předtím, aby močil přes močovou trubici, to znamená vytvořit nějaký nový močový měchýř ze střeva. A když pak probíráme možnosti, kromě nějakého onkologického bezpečí, je to derivace, která je v zásadě mnohem rizikovější. Využíváme 50 cm střeva, to je velká resorpční plocha, může být problém potom výkonu s nějakým střebáváním živin z toho střeva. Těch 50 cm střeva musíme zarotovat tak, aby vytvořili kouly. Je to obrovské množství šití a čím víc šijete, tím je větší riziko, že někde bude nějaká netěsnost a z toho vznikne nějaká komplikace.
ten močový měchýř, nový močový měchýř není dostatečně schopný se úplně vyprázdnit, navíc je to střelo, které produkuje hlen a ucpává močovou trubici a zároveň při tom odstraňování toho močového měchýře dost často poraníme uzavírací mechanismus močové trubice, takže ten pacient lavíruje mezi nedostatečným vyprázdněním toho močového měchýře a neudržením moči. 50 cm střeva, jak jsem řekl, velká resorpční kapacita, velký problém může být taky s tím, že se zpětně střebávají toxiny, kterých se tím ledvinami chceme zbavit. Konečně se dostávám k tomu, co jsem chtěl říct o té robotické cystektomii, abyste vůbec dokázali si představit, co všechno je potřeba udělat, a my to jsme schopni udělat takovýmhle způsobem přes hrdlo láhve. Výhody robotického systému, jak asi zaznělo už v předchozích přednáškách, je vynikající přelet v operačním poli. Operátor sám si ovládá tu kameru, což je neocenitelné, zejména s tím, když má člověk zkušenost laparoskopii, protože při laparoskopickém operování většinou kameru drží ten nejméně zkušený člen týmu a většinou operujete někde v rohu. Tady si můžete namáhat nebo nadávat jenom sami sobě, protože tu kameru ovládáte sami. 3D obraz je poměrně zásadní vědět přesně, kde v prostoru se nachází špičky vašeho nástroje, jakým způsobem orientovaná třeba jehla, což je podstatné k tomu, abyste byli schopni dobře šít. A ta cystektomie vyžaduje velmi velké množství toho šití. Výhoda endovristu, toho, že se ten nástroj dokáže pohnout uvnitř, už byla komentovaná. Na robotickou cystektomii stačí dva operatéři, otevřené nebo laparoskopické, jsou vždycky tři lékaři nutný. Podařilo se nám snížit průměrnou krevní ztrátu někde 150, maximálně 200 kubíků krve. Jsou jednoznačná data na to, že když se nemusí podat krev, podání krve po radikální cystektomii výrazně zhoršuje onkologické výsledky z nějakého důvodu. Tím, že jsme schopni minimálně drtivou většinu té operace udělat uvnitř těla pacienta, nemusí třeba trpět pobytem ve vnějším prostředí a dokážeme to udělat minimálně invazivně s tím, že poškozujeme méně té tkáně. Tím pádem je potřeba menší potřeba analgetik po výkonu, které dále zastavují pohyblivost střev a ta tendence k tomu té paralýze střední je výrazně menší. Tady využívám obrázek našeho kolegy pana doktora Vachaty, aby bylo, nevím, jestli je to úplně dobře vidět, ale ty zelené čáry, to je, jakým způsobem to děláme roboticky, ty červené, jakým způsobem se to dělalo laparoskopicky a víceméně celá ta délka té linie, to je tak, jak se to dělá otevřeně. Je na bílední, že centimetrové rány a ještě uložené na břiše se hojí a daleko lépe s menší tendencí sekundární hojení anebo menší problémy s bolestí. Když ten pacient necítí bolest, nepotřebuje analgetika, rychleji se dostane z postele a tím pádem se sníží i riziko nějaké tromboembolické příhody. Ten pacient tráví kratší dobu na jednotce intenzivní péče a obecně v nemocnici. Toto jsou obrázky našich pacientů. Na té levé straně je muž, poznáte to podle toho, že tam je větší krční rána, protože někudy u toho může tu ten preparát, ten močový měchýř, prostě to musíme vyndat. U ženy máme výhodu tím, že otevíráme poševní stěnu a ten preparát tak v úvozovkách jako porodíme pochvou. Abych byl úplně spravedlivý, tak robotický systém má nějaké výhody. Člověk se většina lidí se pozastavuje nad cenou pořizovací, cena přístroje někde kolem 60 milionů, cena nástrojů za robotickou cystektomii vyjde někde 150 tisíc, člověk řekne, že to je obrovská suma, ale když si dohromady spočítá náklady na dobu na jipce, kratší hospitalizaci, méně transfuzí, méně analgetika, ten pacient se vrací do toho života zpátky daleko dříve, tak se to jednoznačně vyplatí. Je pravda, že ne každý pacient zvládne robotický výkon. Staří pacienti, kteří nedokážou mají poraněná nebo poškozené plíce,
obézní pacienti, protože ten výkon se dělá asi za 30 stupňů hlavou dolů, tak jim to obézní břicho tlačí na plíce a ten pacient nedokáže udýchat tuhle polohu. Nějaké těžké operace předchozí, anebo rozsah toho onemocnění a samozřejmě zkušenost s tím robotickým přístupem u radikálních cystektomie je limitující. Dalším limitem je operační čas, jednak, protože ta délka výkonu se pohybuje někde mezi 4 a 6 hodinami, otevřeně se to dá udělat mezi 2,5 třema 4 hodinama, tak ne každý pacient zvládne takhle dlouhou operaci a z druhé strany my jsme limitovaní vytížením toho robotického systému, protože těch výkonů začíná být čím dál více. Závěrem, robotická operativa teda spojuje výhody laparoskopie, té minimální invazivity a otevřeného přístupu v té preciznosti těch pohybů. Pořád se ale jedná o extrémně náročný výkon jak pro pacienta, tak pro operační tým. Robot přináší obrovské možnosti, ale sám o sobě lepší výsledky nezajistí. Prostě když s ním bude operovat diletant, tak ty výsledky dobré nebudou. Tady by se slušel spíš nějaký otazník, čili asi jsme dostatečně dokázali říct, že robot neznamená něco, co míchá těsto nebo svařuje nějaký dráty. Je to vlastně pomůcka toho našeho operačního umění. Kam bychom se mohli v brzké době posunout? Samozřejmě ideální je neoperovat. Ne proto, že bychom byli líní, ale protože prostě, když to jde bez operace, je to vždycky lepší. A když už musíme operovat, tak bychom měli udělat ty škody co nejmenší. Tady vidíte obrázek takzvaného single port systému, kdy, jak jste viděli, ty špichy na břiše pacienta odpadají a víceméně se to udělá z tohohle jednoho špichu. Myslím si, že v dohledné době přijde takzvaný taktilní feedback. My teďka jedinou zpětnou vazbu při té operaci, kterou máme, tak je to, co vidíme na té obrazovce a nemůžeme si na tu tkáň šáhnout, tak jak jsme zvyklí z otevřené operativy. Myslím, že velmi blízko je rozšířená realita, kdy budeme schopni ty snímky, které my získáme třeba z CT nebo z magnetické rezonance, implementovat do toho obrazu při té operaci a usnadnit si tak to operování. No a doufám, že někdy přijde budoucnost, kdy my jenom zmášneme nějaký čudlík nebo řekneme robotovi, aby to tu operaci udělal za nás. Díky za pozornost.